Ve chvíli, kdy jsem se naučil číst, tak jsem četl a četl. Byl jsem takový ten kluk, který, než aby šel hrát fotbal s klukama, tak jsem spíš někam zalezl. A to kluci nemají rádi, tak já jsem se dokonce trochu vyřadil. To se tak stává, že? Takže mou hlavní hračkou byla vlastně kniha od samého začátku, víte, a slovo od samého začátku. A s těmi slovy si hraju dodnes, a jim je 75. V těch 60. jsem byl v tom hamletovském věku, kdy člověku je těch 20 let. Já jsem 43. ročník, že... No a to pražské jaro se chystalo a pro mě to byla liberalizace, demokratizace. Pak přijeli ty tanky a představte si, že než přijeli, tak v květnu roku 68 britské velvyslanectví pozvalo asi 100 lidí na konkurs na jedno místo na Oxfordskou univerzitu. Já jsem tam přišel a teď jsem viděl těch několik desítek lidí, chemiků, matematiků, právníků, lékařů a mezi nimi já. Tak jsem zodpověděl na všechno, co se mě ptali. A najednou před naším domem zaparkovalo auto a oslíček osobně mi do ruky doručil dopis, v něm stálo, že jsem vyhrál konkurs na rok do Oxfordu. Já jsem měl možnost emigrovat tehdy, protože z Oxfordu se emigruje dobře, víte, tam do Austrálie. A já jsem se rozhodl vrátit, protože jsem už tehdy chtěl být anglistou v Čechách a ne anglistou v Americe, protože jsem si myslel, že v Čechách můžu být užitečnější lidem. Víte, já jsem zůstal na univerzitě i v těch nejtěžších letech, což byla 70. léta. To já bych neváhal říct, že to byla doba temna. Jako skoro každý na filozofické fakultě, víte, tam z těch platů člověk musel mít práci ještě nějakou jinou, aby měl možnost pracovat na té fakultě. No a já jsem se díky tomu stal překladatelem a netušil jsem, že to bude moje životní povolání. No a já jsem začal chodit do Odeonu. A chodil jsem tam jak na Svatou horu. Víte, to bylo na Národní třídě 5. patro. A tam ještě vévodil duch Josefa Škvoreckého, který tam působil jako redaktor koncem 50. let. Já jsem psal doslůvky takové, víte, nebo předmluvy. To byly statě dlouhé, třeba 5 stránek až 15, takové titernosti. A pro mě to bylo hrozně důležité to dělat, protože jsem pak viděl ve čtvrtek tu frontu lidí, kteří stáli na Kerouaka a já jsem napsal jenom předmluvu. Víte, ale lidé to věděli, lidé se na to těšili. Jednou policie musela, teda SNB, že jo, tehdy rozhánělo lidi, kteří si přišli kupovat angloamerickou literaturu do Odeonu, do knihkupectví. Mě ani jako studenta nenapadlo, že někdy budu Shakespearea překládat. Já jsem Shakespearea jako každý znal od zhruba 1. třídy, obecné, ale znal jsem to jméno, podivné jméno, Shakespeare. A hrozně dlouhé, když se vyspeluje, když se vyhláskuje. Víte, pro mě to divadlo bylo nástroj nového poznání, doslova převratné nové médium, které neexistovalo ve středověku. To první divadlo se narodilo v době, kdy se narodil Shakespeare. Proto Shakespeare, nebýt tohoto souběhu, tak nemluvíme o Shakespeareovi dnes, protože by nebyl. To divadlo bylo součástí zábavního průmyslu, když to řeknu brutálně. Tak to tak bylo. No a vedle byly prostě medvědí zápasy. Královna Alžběta, její vyslanci a nejvyšší šlechta se dívali na to, jak ten medvěd vběhne do arény a jak na něho pustí psy. Tehdy to byla nejoblíbenější zábava a s tímhle soutěžil Hamlet a Macbeth a Lear. A vyhrál. Diváci byli často negramotní a přesto šli na Hamleta a rozuměli mu. Ale ne tak, jako lidé, kteří studují Hamleta v Harvardu, Oxfordu a Cambridge, ale jinak. Viděli senzační královský mord, protože toto je, že jo, když to přeložíte do těchto termínů, tak je to zaprvé první detektivka, protože Hamlet je první detektiv, hledá vraha svého otce, že jo. O tom, jak těžké je takový zločin napravit v přítomnosti. Jak, když to chcete udělat, jak se ušpiníte, jak je těžké zůstat nevinný a mít čisté ruce, když chcete pomstit zločin. A najednou zjistíte, že Hamlet je
hra o lidských paradoxech, o síti celé, složité síti lidských vztahů. A víte, co já si myslím? Že ten Hamlet je tak velká hra právě proto, že je i o těchto lidských věcech, ale Hamlet, Othello, Lear, abych jmenoval toto, ale i Ben Jonson a Marlowe a ti lidé kolem Shakespearea objevovali nové kontinenty lidských duší. A to je stejně důležité jako ty geografické. Shakespeare je planeta, která, víte, slouží všem a jen člověk musí vědět trochu, jak na ní. Já si pokládám za dar, který mě byl dán osudem, to bylo jenom štěstí, že v tom mohu být trošku velmi skromným dílem nápomocen a pomáhat lidem k tomu, aby se tím Shakespearem nechali oslovit a aby si ho domysleli úplně po svém, kam já už nedohlédnu. A tak mně to přijde jako smysluplné poslání na život. Prostě si myslím, že takový život stál za to.